Ježišmarja. Pane bože. Čau lidi, já jsem Smrtka a tady je... Namachrovaný king. Co se tam hrabeš? Řekni mi to, co se tam hrabeš. A kde máš tu šesticu, vole? Co se tam hrabeš? Řekni mi, co tam vyhrabáváš. Tohle. Tohle dá. Malý laptopek, tak to mě zajímá, co z toho vygooglíš. Nehází mi to na palici, pak mi to takhle padá. To byla moje palice, vole. Byla moje. To byla moje. Trefilo to tvoje jaj mají tak tam nač. Čau. Tady je Smrtka! Ty tam vidíš ta čepica. Kde? Ty krávo za... Jsi světovaný. Tady, podívejte se na, tady na našeho pošuka. Našeho pošuka, co tady snaží vygooglit. Ještě kdyby to bylo šlo za... Neseru. Kdyby náhodou, tak ten laptopek jsem měl já v dětství a já jsem viděl baterky. Ty Takže se snažila zbytečně. tak jo, jak se otvírá ta myš? Nech tu myč. To je moje noha! To nebyla tvoje. Já si spletla s tady tím Kingem. Pošuku. Je to pravdická Jirka, žádná Smrtka. Pan Smrtka. Au. Takhle no. Jako to fakt. Ty mlč. Nepouštět tu skřínku. To je škoda lásky, ta písnička, no. Nic. Tak nic neříkám. Něco teče. Tak nic neříkám, řeknu jedno. To byla lampka. Teďka malinká cenzura. Ty vole, my vypadáme jak tetmě. Nech to, Dominiku, já si to vrnu na palice. Au. Ať by ses neposral, ty krásný. Tak, naschle, toto je pro tohle video všechno. Jinak mělo to být. Počkej. Jo, tě už krtím. Počkej, tohle nefunguje. Nech to? Dodo, tohle nefunguje. Nech toho. To jsem... Já to... To nefunguje, dívej, uděláme jedničku, ty děláš žábu. Ty děláš jedničku, ty děláš pořád žábu. Ty jo, rozbím to. Ne,